mise. Sakra, je to zamčené. Bez obav, od toho jsem tady. Už by to mělo být. Jsi v pořádku. Ani se nehni. Tak. Co se to tu děje? Sežer to! Teď budu pobíhat jak pako. Zajímavý, jako bych něco slyšel. No ne, ono řekl zajímavý a ne zajímavé. To byl asi nějaký sprosťák. Karta. Tady mě asi někdo překvapí, že jo? Čekat, takže jsem sem nemusel jít. Ale někam to vede. Myslím, že dostaneš to! Dostaneš to! A dobře zebnul. Deset nábojů. Se předveď! Svítí mi to do ksichtu. Kdo to byl? Nevíš, co se děje, co? Hehe. Au. Sto. Do prdele s tebou. Au. Zas mi došly náboje. Nějaký upozorňování. Teď vůbec nevím, odkaď kam jdu. Tudy asi ne, tudy. Takhle. Co to je za vraždy? Teď jsem šel ven, ono co když půjdu sem, WC. To je blbost. Radši si nabiju. Tak sem. Jsi v pořádku? Tak. Ještě někdo. Přípnul? Jo. Vidím tě! 11 nábojů, to není dobrý! Zkus to! Granát? Zkus tohle, to zní jako granát. Ale ne. Tak. Hotovo. Ještě něco. Abych vám to neradil. Za mnou vylesil. Kde se tam vzal? Kdo? Se tady množej. Já bych nejradši rozsekal, ale nejde to. Kam to zase lezu? Nebo lezu dobře? Jo? Mám to odpalovací zařízení. Pohni zadkem do bezpečnostní budovy a poprem. Už to skoro mám. Bezpečnostní budovy. A to je jako kde zase? Jdi zpět a tak to řeknu. Hele, vestička. Já mám. Musím trefit zpátky někudy. Tudy ne. Jdu zase blbě. Ale. Mám plno. Už nemám běhání. Tudy ne.
Počkat, kudy jsem přišel, sakra? Tohle mi svítilo do ksichtu. Tamhle tudy. A Vesta, tak jo, tudy jsem přišel. Takže tudy odejdu. Tady musím projít na druhou stranu. Takhle. Kde se tady vzal? V takovým nenápadném obleku. Takže zase sem. A k ní. Pojď za mnou, Jacku. Kam jdeme? Uvidíš. My jsme se nemohli sejít nikde venku. Míškový zraky. Co to? Něco slyším? Vydrž, tento zámek je stále aktivní. OK, hotovo. Základna, Jacku. Někde tady musí být atomovka. Jdi první. To je dobrý. Někde tady musí být atomovka, no? Kde asi tak bude? Jsou tady. Ale jsou do džungle, tam je neuvidím. Já jsem furt na jednom místě a on řekne kontakt ztracen. Jo. Sakra, jsou dobří. Jsou dobří. To je výrazivo. Oni nás tam vraždějí, ona řekne, jsou dobří. Tudy to nepůjde. Musím na to od lesa. To je hezky zezadu. To občíhnu, nic nevidím. Já se tam tudy nedostanu, aha. Aha, ale tady někdo jde. Počkej, někdo je přímo za námi. Je za náma, to kecá. A nekecá. Opatrně, Jacku. Máme společnost. Než si vemu konečně nějakou zbraň. Přímo mezi oči, šmejde! Opatrně, Jacku! Počkej, někdo je přímo za námi! Hlavně neříkej, že jsou dobří. Takhle to nepůjde. Musím přece jenom tudy. Musím zpátky, no. Asi jsem je neměl na začátku vyplašit tím výstřelem. Jsi v prdeli, kámo. Tak kde seš? Že tolik řveš? Tamhle. Jdu na to. Ti prdel! Furt slibujou a nic. Tak co? Ježíš, to seš ty. Neumí obejít sud. No a zase, když se dostanu k rotačáku, tak sejmu jednoho a nic. To je všechno. Bude někde atomovka. Tady. Co to bylo? To jsem já. Sám
Já to věděl. Já věděl, že mi dojdou náboje. Ježiš, proč tam lezu, když to... A zase od začátku. Pane bože. Takhle to zmrvit úplně trapně. To se musí umět. Máme společnost. Do prdele s tebou. Prostě pomalinku. Někdo bude za náma, že jo, za chvíli řekneš. Nás tady obejde. Tady za tím stromem. Máme společnost. Jdu na to. Tak. No jo, furt. Kdybys mi to neřekla, tak bych je asi nesejmul. Tak teď zase zabiju toho jednoho. A to je všechno. Samozřejmě. Nabiju si, do kantýny jdu. Tak a teď pomalu, jistě. Hodím jim tam granátek. Sešenu nějaké zálohy. Přímo před námi. Co se tady stalo? Vyleze. No pojď, už tě vidím. Ještě něco? Asi ne, vypadá to, že ne. Tady jsou nějaký ledničky. Kde v lednici bude atomovka, nebo co? No, tak to musí být pod náma někde asi. A salámy. Tady vystřílím celou kuchyni a ono to tady není. No, to víš, že jo, na záchod chodí plně ozbrojený. No, všechno mám. Parchant. Tak co teď? Dostaň se do muničního skladu. Jsem se dostal do kantýny, to nestačí. Muniční sklad. To ukazuje tam? A to je co to, tohle ne, armory. Slyšíš něco? Slyšel jsi to? Bože mu... Všechno tady rozsekám. Někdo rozebral zbraň? Správně. Pane bože. Jestli budu hrát zase znova, úplně. Proč ne? To přece každý obaví, hrá furt dokola. Teď už nepolezu do kantýny. Kde jste? Tamhle. Tady. Přímo před námi. Tak cípni. A co kdybych to udělal? Po Karlovsku to ne, to asi bych neměl dělat. Tak a teď tě pokosím. Stav nouze, stav nouze. Tak kde jste? Někdo někde chodí. Tak, konečně to trošku využiju.
Jak se ti to líbí? Tak. Baráci. Armouři. Kde jsou armouři? Tady jsou. Pojď a pomáhej. Jsi v pořádku? Tak. Teď jsem tě dostal. Neřekl bych, že jsi mě dostal. Co to je? Židle. Jo, yeah, to jsou pěkný náboje. Škoda, že mám všeho plno. Pojď sem, něco jsem tak asi našel. Tak tomu říkám servis, řídím. To se řídí. A co, já jdu pěšky, jo, nebo co? Aha, tam je automovka. Opatrně, laboratoře hlídají Kriegerovi nejlepší chlapy. Samozřejmě, jak jinak. To zvládneme, Doyle, promluvíme si na místě. Odevři to. Je. Yeah. Něco udělá boom. Vybouchne to, rozmlátí se to všechno a bude konečně konec a už v životě to nebudu hrát. Ještě se to nahrává takhle pomalinku, kde mám myš tady. Už se to zrychlilo. No hele, vysílač, ten znám. Tři jsem odbouch. Snažím se jenom říct, že můžete být vystaveni účinku mutagenu. Asi byste měli přijmout nějaká opatření. Opatření? Jako abych si neodpálil atomovku pod nohama? Myslím to smrtelně vážně. Měli byste najít sérum působící jako očkování. Mají tam toho slušné zásoby. Nejdříve připravíme atomovku a pak můžeme jít schánět sérum. Co to má být? Špatná bondovka? Vy dva nás tady všechny zabijete. No, dobrý, jo, takže ze mě bude mutant ještě. Já chci taky jet. Pusť mě tam. Vlastně, se budu dusit v tom prachu. OK, tak jo. Dokončíme to a vezmeme nohy na ramena. Val by měla hlídat bombu, Jacku. Ty zatím vyčistí oblast a přivolej výtah. Jistě. Vyplejt vám tady ty náboje aspoň. Takhle si lehnu kousek. Tak, nedýchat. A otrefím přímo do hlavy a o nic. Tak vykoukni. No, tak se mi to líbí. Cože? Máme společnost. To vidím. Vylez. Tak, konečně. To je všechno? Není. Ale tady se nám někdo schovává. Dobře, že má helmu. To je sice hezký, ale... Tohle by nepřežil. No. Zkontrolujem. Lidských ztrát. Všichni. A jdeme. Co kdybych s tím odjel? Nemůžu. Co si vemu tohleto? Přivolat výtah, jo. Dostaň se dovnitř, přivolej výtah. Jasná věc. Když si to poberu, vestičky.
Tak. Autíčko. S tím asi odjedem potom, ne? Přivolám výtah. Valerie to zvládla. Za pár vteřin dorazí. Jede. Jede. Tak pojeď. To je drama. Okej, Jacku, je tam, tak jeďte. Zase pojedem dolů. Aha. Co to mělo být? Atomovka nám projela stropem. Hej. Další brána bude zavřená. Musíš ji nějak otevřít, aby vál mohla projít. Co to? Cože? Otevři další bránu. No, myslím, že ten už neprojede ničím, ten vozejk. Co se tady stalo? Tady nikdo nebude beztrestně chodit. Jakou bránu zase? Ty. Ani hnout. Co to sakra? Vyčistím. Tam byl někdo nahoře, já vím. No. Tohle mám odevřít asi. Ale jak? Tímhle ne. Jau. Tak. Něco si říkal. Ale vylezu nahoru a uvidíme. Ještě se podívám sem. Tak, teď je to tady správně vypadající. Tohle to nic. Tak tady nahoře asi taky nic. Se mi zdá. Ale dveře jsou falešní? Nejsou. Tak co, jak se vám to líbí, když na vás ze zhora někdo střílí? Lékárnička z ní vypadla. Běhač. Stejně všichni chcípnete, tak se nesnažte vůbec, to nemá smysl. Tak, nic nezažije. Jo, ještě někdo? Jo, ještě někdo. Tak, to vypadá, že už je všechno. A potřebuji dolů. Ne, já se nemůžu běhat už. Kde jsou nějaký schody? Tamhle. Výborně, Jacku. Už jsi skoro tam. Tak teď ona přijede, jo.
Kde veme ten vozejk? Vyčarovala ho někde. Tak jedu. Zařaď tam dvojku aspoň. Mě zajímalo, jestli by mě přijelo. Asi ne. No. Nevím. Já běžím rychlejš, než to jede. Hackni to. Fajn, ještě jedna brána. Musíš otevřít bránu do místnosti s mutagenem. Co to je? Jsou tyhle štítníci. Jaký výdržnej, ne? Pro tebe. To jsem nikoho nezabil. My střílím celý zásobník a nic. Jestli to bude chtít nějakou... Ale co? Tohle jo. Ono to vůbec nezraní. Tak do nohy. Takhle si chcípnu. Jsi v prdeli, kámo. Tamhle. Au. Tak takhle taky ne. Tak já nevím. To je naprat. Tohle je přece jenom lepší. Já vylákám. Do nohy se musí, tak. Spadneš. Umřeš. Máme společnost. Tak. To naskočil do zdi, ne? No, prosím, je to. No tam stojí, kouká, čeká. Otevři bránu zase. Do ruky. No tak. Tak, správně. Jak to, že doktor nepustil lékárnu, nebo pustil? Pustil. Jeden náboj mi zbyde. To je asi nějaký horký vzduch. Radši chodit nebudu, nebo mě to vožehne. Odevřít. Co je tohle? Tady asi utečem. Tak jede nebo co? Jo, jede, hezky. Přejede mrtvoli. Video. Protilátka. Tak z nás nebudou mutanti. Určitě s tebe bude